Už jsem tady zas. Připravený vám přinést nějaký dobrý loko. No, takže. Ale předtím, než vám budu povídat o lolku, tak se vám musím pochlubit, nebo spíš vám musím říct, co se mi dneska stalo na obědě. Takže, když jsem šel dneska na oběd, tak jsem si říkal, že si nebudu dávat nic jako extra zdravýho. Oni tam jako ani moc zdravých věcí nemají, ale sem tam se dá, tam dá dát nějaký salát nebo tak, anebo když nejseš úplný prase, tak si tam třeba můžeš dát těstoviny. Jo. A já jsem si řekl, že si dneska dám řízek. Normálně prostě byl na meníčku klasický řízek, kuřecí řízek a byly k tomu brambory. Jako normálně vařený, ne jako hranolky nebo tak, ale normálně vařený brambory a kuřecí řízek. Prostě taková jako klasika. A to jsem si řekl, že je taková perfektní kombinace. No a u nás v restauraci mají takový zvláštní zlozvyk, já jsem to úplně nepochopil. On k tomu byl salátek, takový ten malý lehký jarní salátek, který se k tomu dává, akorát je to zajímavý, protože je podzim, ale podzimní salátek nikdo neříká. A to byla vlastně cibule s rajčatama, taková ta, víš co, jak máš nakrájenou, nakrájený rajčata s cibulí, vlastně já nevím, jestli se tam dává ocet, asi ne, prostě takový ten podzimní salátek, no a na řízek mi ještě dali rajče. Takže oni mi dali řízek, brambory, rajčatový salát a jeden měsíček rajčata mi ještě dali na řízek, to jsem ještě nevěděl, asi jenom... bych měl pocit, že jim něco zdravýho. Tak to jsem vám tak jako potřeboval říct. Já jsem jenom přicházel z chodby a slyším salámek, tak si říkám, že to tady je, pěkně mluvíš a... no, salátek. No dobrý, teď jste nás prozradil. Já jsem tady vykládal příběh o řízku, aby nikdo nepoznal, že jsi tady nebyl a že jsme nebyli ready komentovat a ty to práskneš. A mezi tím LDLC to tady stompujou na botlane. Romane, příště choď včas. Cože, já jsem tady byl celou dobu. Já nevím, o čem to mluvíš. Ten double fang musím ještě pořešit. Ejka. Dobrý stun. Ej, kámo. Mám takový pocit, že budeme sledovat feedlou Kianu, protože ta šla na botlane, sebrala first blood, šla na midlane, sebrala další kill a teďka míří na top lane. No. Tak doufám, že Quincidence, bude o něco pozornější. Zatímco Nocturne ostrouhá, respektive teda teďka ostrouhá Scuttlecraba. A on bude scalovat, on přece jenom nemá tolik možností, jak gangovat, pokud nenajde na někom flank, což se zatím úplně nestalo. A není to úplně jednoduchý. A je pravda, že feedit Lucian Pike bot lane není úplně ono, protože oni se pak urvou a pak získají třeba z jednoho killu goldy za dva, nebo ze dvou killů goldy za čtyři. To je super zajímavý. No, jako klasický Syndra na midlane, tak každou hru, to už asi nemá pomalu ani cenu nějak rozebírat nebo zmiňovat, pak i vidíme 24-7 v podstatě, každou hru je piknutá buď to na mid nebo na bot. A divíme se, nedivíme se, ne? Je fakt nedivíme. Silná podle mě, jakože čekali jsme to. Je ne? Silná, mě třeba překvapuje, že lidi baví Syndru vůbec hrát, ale přece to tady není, že jo? Ano, přesně tak. Přece nehrajeme lolko, aby jsme se bavili. To už dávno nikdo nedělá. A nebo minimálně tihleti kluci si asi uvědomují, že v sázce je něco asi jako jejich kariéra, dejme tomu. Řekl, tak hrajou Syndru. A taky hrajou o míč teda, no. Ne? Milion euro tam je nebo kolik? No, hrajou o rozhodně nezanedbatelnou částku. Milion euro je moc, to je na Worlds. Ale hlavně hrajou o oči zářad faktorů v LEC, že jo? Jo, to je pravda. Hrajou asi tuším o 100, o 150 tisíc. Euro nebo dolarů nebo něco takového? No dobrý, půl od steelbacka. Hodně poškození, teďka ale proplay aftershock, stejně to. Z cache, dost bolí. Oni to chtěli jenom zapušovat, ale to se jim povedlo. Takže dobrý. No a steelback přesto ještě chaseuje dál. Nám kamera ale poprávu hnedka skočí na midlane, ať se podíváme na Silas, který má o hodně méně CS než jeho soupeř, tak bych to řekl asi slušně. Pochopitelně, že po té, co zemřeš, tak asi něco málo budeš ztrácet. Otázka je, jestli ztrácet tolik, kolik ztrácí, je v pořádku, anebo jestli je to až moc. Přece jenom 15 CS je fakt hodně, to je v podstatě další kill. Naštěstí nejka. A tady je all in. All! Dobrý. Calculated. To bylo podle mě na jeden život přesně, ten autoatak, který letěl. Co to bylo za flash? No to, že mate flashnul po tom, co na ně vykástil base, tak a to myslíš? Ne, nebo co myslíš? Co to bylo za flash od Aiky? On dal flash basic a tak? Jo.
Já jsem viděl, že flash jdou na místě totiž. Já jsem viděl flash basic a tak. Tak jsem asi slepej. Tak jsem, možná jsem slepej já. Přísahám, že jsem viděl, ale pak by nedávalo smysl, co ho zabilo. Já jsem viděl flash na místě, ale je možný, že jsem fakt jenom slepej. Třeba dostaneme replay, podíváme se na to. Každopádně ten level up dobře zahráno od Ejky a no, špatně z toho... má šestku. Mate si to špatně spočítal, co si budem. No, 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 ale to byl teda basic attack na... Podle mě přesně tolika životech, kolik měl Ejka AD, jakože... To bylo crazy. Samozřejmě ne, musel mít míň, protože ty armor, že jo, je tam, ale ten basic attack docela šípnul. To asi věřím, každopádně electrocute byl pro celý, ignite neměl, takže jinou šanci, jak získat kill neměl, rozhodl se to zkusit a vyšlo to perfektně. Pravda, že kdyby tady hrál třeba ten ignite, tak asi ani nemusel flashovat, měl by to jistý v podstatě. Ale všichni víme, že teleport je jako summoner spell silnější, líp scaluje, je lepší ve většině situací a ignite se dá použít takhle právě v early, když získáváš výhodu, ale potom po zbytek hry už není zas tak silnej, na redukci healingu máš často to morelo. A prostě ti chybí ten pohyb po mapě a když ti někdo špatně freezne linku nebo nestíháš jí do báze a tak dále, tak i během té laning fáze teleport dost pomáhá. Nevím, no, teleport už má reálně cooldown 6 minut po těch nerfech, co dostal, že jo? A pořád mi připadá, že je broken. No, protože když získáš kill a tvůj nepřítel naportí na linku v momentě, kdy máš třeba špatně nastavenou, to je v pořádku. To je otázka. Ne, dostává all-in, ještě jeden basic attack. Tentokrát je tam ignite. Basic attack přichází Steelback, který bere kill, protože přišel ještě ten potion. A s runama, který mate hraje, tak dostal malý heal. Warp Tonic Potion je totiž runa, která ti instantně dá nějaký životy zpátky, když zapneš Corrupting. Což se stalo díky tomu, alespoň v úvozovkách, je to největší vítězství pro matea, že ten kill nemá jeho oponent na midlane, ale support. Ale je to Pyke. A poměrně hodně snobulující botinka, takže ani to není žádná velká výhra. Pravda ale je, že mate má už teď 0-3-0, takže ty goldy, které bude dávat, se budou snižovat. Přesně tak, úplná pohodinda, proto ani nekupuje Kindle Gem. Koupil rovnou full damage, protože nemá co ztratit, přece, teď je to jasný. All in, znovu a líp, jde se do toho. Může být, jako když hraješ Silase a prohráváš takhle moc early, hádám, že si asi neřekneš, to jo, tak budu hrát opatrně a nějak to vyskejluju. To nejde. Silas je agresivní champion. To by pak nemohl vůbec farmit proti Sindře. Problém je, že teďka ho můžu zabíjet dokola a dokola a nejde mi o ty goldy, které z toho získají, ale o obrovský pressure na mapě. No, tentokrát přichází pokus o nějaký outplay. Schovaná Kiana v keři, která utíká směrem pryč. Byly tady ale forcenutý ultimátky, jak z Nocturna, tak samozřejmě ze Silase. A ani jeden ale nebyl schopný dosáhnout na ten kill a tím pádem to nebyl zas tak špatný trade, i když to Joka reálně stálo ultimátu. No ale jenom, doslova jenom je narvala do zdi a to bylo všechno, co z toho získali. Já ne problém, kaj se jde dopředu. Joko se schovává po keřích, ale tohle to nevíde, nicméně teď je tady Pyke, přichází teleport, přesto si myslím, že to můžou fightit. Jeden kill sebere Cobb, další sebere Pyke, tady se objevují hned dva hráči, mate sebere kill, je tady Hirit, mezi tím, co Pyke chaseoval z cache, z cache to ale stáhnul zpátky, no a Pyke tady přichází, další ultimate a chase může jít dál, Quincidence tady zůstává vytažený, jen tak, že ho netrefil Stone, skok směrem dopředu, teď je otázka, jestli bude cooldown a bude cooldown, Stone od Renektona a je vymalováno. Ejka bere 8 kill a tohle vypadá na stomp. Francouzští LDLC zatím pomalu ale jistě přejíždí červenou hvězdu. Tuším, že tohle to byly v důsledku 4 killy, ještě jednou se podívejme. Já jsem tady koukal, proč komp za každou cenu autoatakuje Nocturna, když mohl fightit Floxe, ale ve finále je to docela jedno. Důležité je, padly 2 killy pro Pyka. To znamená 2 killy navíc, co se gold value týká. Takže extrémní snowball. Hrozně těžko se utíká před Pykem a před Renektonem. Když tě Pyke pohodí, tak potom dostaneš ten targetový stun. Otázka je, jestli Ejka tady přešel, nemá žádnou manu. Má vteřina do flashe. Vidíš to, jak mu dobíhá ten cooldown. Obrovská smůla pro Ejka, pro midlanera LDLC, který mu tady fakt scházely setiny. Další hook od Steelbacka, znovu trefenej, tentokrát cash, kill sebere komp. No a Plox tady stojí vzadu a kvé. Dejte mi farmu Plox. Steelback
To je jaký jméno, který jsme poslední dobou slyšeli spíš v horším světle. Nakonec svapnul na supporta. Podle mě mu tahle ta role docela svědčí. Málo kdo si ale třeba pamatuje, že Steelback si zahrál proti SK Telekom v týmu Fnatic v sezóně 5. Takže to je hráč, který má spoustu zkušeností, může toho spoustu předat právě mladším spoluhráčům, kteří s ním hrajou v LEC Academy nebo respektive v LDLC, což není LDLC Academy tým, ale je to tým, který hraje v úvozovkách tu první ligu, tu ne úplně nejvyšší soutěž, která je taky z velké části zaměřena na scoutní talentu, a tady si myslím, že Steelback může být velice platný nám obecně Evropě jako regionu. Mimochodem přišel další kill pro Steelbacka díky pak Ultimate, to znamená dva killy, co se Goldwillu týká. Najednou mají LDLC 23 000 goldů, berou si info na Drakea. Velice pohodlně zatím prostupují touhle hrou po tom, co se stal teamfight, který šel 4-0. Tak. A tak co si budem, i Analyst Desk, vzhledem k tomu, co říkal, tak neměl moc očekávání, že by to mohlo dopadnout jinak. Stun poté, co dostal flash, další stun, Ejka přijde, mechanický outplay, ultimátka od Pajka od Silese. Aha. Nic nevyřeší. Easy kill, 11. Mám se proto nějak nadchnout pro tu hru? Třeba mate získal kill, takže už se dává plný goldy. To byla otázka, jestli se pro tu hru mám nějak jako víc nadchnout, kámo. Jasně. Fakt? Je to zajímavý, LDLC stompí soupeře. No právě proto si myslím, že bychom se asi nemuseli teďka za stolik nadchnout, ale můžeme si naprosto v klidu toho dobře pokecat. Jasný. Pikantní nebo sladký kečup? Pikantní. Já jsem to věděl. A myslel jsem si, že tady již ten pikantní, protože tady jiný nemáme. Máme, ale... Máme? Jo. Jo, máme vlastně. Si vzpomínám. Jo, my nemáme trvodlivost. Ten je tady od války skončila ještě. Skončila v roce 2017. Cože, 1917? 2017. Aha. To přemýšlím, co bylo tehdy za metu, abych to trochu přiblížil i vám posluchačům, co to bylo za rok vlastně. To bylo, když Faker prohrál ve finále Bolt. Proti Malzahárovi. 22.6.2018 se spletl. Okay, no. Jenom rok a půl prošlej, ne dva. Co bylo tehdy za metu? Schov ho zpátky, třeba si ho někdo dá. Jo, stejně jako to mlíko. Ty ho zpátky do ledičky, abych si ho dal i zítra. Do kafe. Oh můj bože, stop it now, please. No tak dobře, vynechme. Ale aspoň dneska bylo docela hezky. Jo, to je pravda, dneska bylo docela dobře. Ke konci teda foukal vítr. Podobně jako fouká teďka na Riftu. Vítr, vítězství pro LDLC. My jsme si tady prokecali zatím použití Heralda na midlane mimo jiné, což byly dva charge, jeden na midlane tier 1, druhý na midlane tier 2, pokud se nepletu, jak tam přišel taky. No a kromě toho, že teda spoustu goldu, tak 15. minuta, 5000 rozdíl, 8 killů, Infernal Drake, velmi pravděpodobně další drak, jakmile se spawne, tak půjde asi taky pro LDLC, protože nemá jak kontestit. Herald tam není, není tam Baron, což je asi jediný štěstí, který červená hvězda má. No a to nejlepší, co můžou udělat, je v pěti vlíz do jednoho keře a doufat, že tam někdo facecheckne. Nic moc jinýho jim nezbývá. Goldový rozdíly jsou docela velký a Silas například je teďka dost slabý. Silas je hrozně slabý, má svůj protobel sice, ale tenhle ten item už měl mít dávno, dávno hotový a snowballovat hru. Co bohužel neděje. Hlavně, co se týká výkonu double aima, tak ten byl proti Jokovi totálně neviditelný. Já nevím, proč je potřeba na toho Silosa, který gold evidentně trase dává nějaký ty goldy. No naopak, 349, ne, dal. No, hele, Joker show do facechecku, pokus all in, tady nějaká follow-up, double aim, se snaží najít Steelbacka, to by mohlo být, ale oni všichni prostě odskáčou, utečou a jsou v úplné pohodině. Jenom Joker musel jít do flashe, teda otázka je, jestli musel, ale šel pro jistotu. No a to si myslím, že je docela dobrý trade. I když je pravda, že soupeř vůbec neflashoval, tak ultimátky tam použitý byly. Coincidence by teďka mohl mít problém, pokud se nechá hitnout to Renekton, na který má redba. Ten do toho ale nejde. By úplně v pohodě mohl dát slice and dice přes červený miniony a dát Coincidenceovi stun ještě předtím, než stihne odskočit. Ono to je takový triky, ono to jde, ale není to úplně easy.
asi není potřeba snažit se chaseovat Gnara, teď jsem taková ošklivá veverka, když mu dovolíš získat byť jenom kousek range nad tebou, tak tě pak ukajtuje. To je pravda. On si ten range častokrát i najde sám, díky tomu skoku a slowu. Jasně tak. Ale... Pak šíká na tohle, to není možný. To je Silas Hunger Game. Představ si, že prostě hraješ lolko. Je 16. minuta a ty máš třeba 7 smrtí. To nezabije oba. No, tomu bych úplně nevěřil. Ale Hirit se rozhodl pro jistotu flashnout. Každopádně přichází Steelback a tomu už bych možná i věřil. Nicméně ne, když dá kvéčko do Miniona. Museli být trofnou oba dva. Hirit teoreticky podle mě mohl koupit trochu času. Potankovat to nemít tolik strachu. On měl podle mě hodně životů na to, aby tam mohl zůstat fightit, dokud by nepřišel Steelback. Souhlasím. A i kdyby zemřel, tak Steelback sebere double potom. Mhm. To znamená kvadra kill. Nemá cooldowny. Plax asi nemá v plánu přeskočit, že ne? To by nebylo moc rozumný. No nicméně, teďka dobře. Použitá zóny a respektive stopuče zajišťují klidný a poklidný život Marksmanovi Červené hvězdy, alespoň na malou chvíli. Klidný a poklidný život 1-7 midlane. To je moc hezký. Ano, přesně tak. Hele, ten 1-7 midlaner prostě nech ho bejt, že jo? Znáš jeho jméno, neznáš jeho příběh. Jo, jo. Je to jako každá druhá repová hvězda, přece ano. Jenom. Přesně tak. To jsou osobnosti z duší. Který toho hrozně moc zažili. Vyrůstali mezi Albertem a dětským hřištěm za barákem. Stáhá odchycení na kompa. No ale a pravděpodobně úspěšná. Stopoče střídají stopoče a komp a hlavně padá k zemi. Jsem si jistý, jestli Joko má... tohle trochu přehnal, má ale další trávu. Joko má trávu a schová se v ní. A to je to hlavní. AK je tady připravený vzadu taky, ještě nějaký channeling, steelback a hoho, najde. Najde Marksmana, hit ho až zabije. Mate mezi tím se snaží dostat pryč, ale přeci jenom je to místní odloukánek. Dostává hate. Dostává hate, mate. Je mi líto. Nech to obejít, chudáka. Osmá smrt. No už si ho taky přibližuješ k té repové hvězdě pomalu. Tak. Můžeš začít budovat pořádnou kariéru. Potom říkat lidem, že neznají tvůj příběh, i když ho každý samozřejmě na YouTube může podívat, jak si hrál Eka. Moje... Tím pádem všichni znají tvůj příběh. Moje repové schopnosti byly vždycky nejlepší. Růže jsou rudé, fialky modré, moje repy jsou moc dobré. Ok, 20. minuta, 10 000 gold lead, to je učebnicový příklad stompu. To je přesně to měřítko, které já proto rád používám. 10 020. minutě znamená, že hraje s tom, když je to méně, tak je to třeba. Ak je to vyrovnaný. Když je to 9500, tak říct, je to úplně v pohodě. Může to být jednoznačná výhra, ale neřekl bych, že to je prostě přejezd, ale tohle to je naprostý přejezd. Všichni hráči z LDLC jsou neuvěřitelně feedlí. Pajkem počínaje Keanu, která začala perfektní early game konče. Hele, hej! Teda bait, teda, já nevím. Teďka bait. No, teďka je to spíš bait. Shutdown tam padá pro Steelbacka. Je tady ale i zbytek týmu. K incident se ještě něco zvládá vymyslet. No a přeci jenom je to Redektor, který dělá největší problémy. Nestihl použít cult, nicméně komp ještě vyčistuje z cache. A kdyby tady nebyl takovej goldový rozdíl... Ukázal svoji dominanci. O můj bože, pozor, pozor. Představ si, že by Silas měl nějaký damage. To by bylo normálně ještě docela srandovní. No, nicméně Eika se s tím tátej vůbec nepáral. I komp, myslím, že tam nakonec vyčejsoval na toho se svůj red buff. Ještě jednou replay, tady to nebyl hate, tady to byl skutečně bait. Kiana ulti do zdi stála Nocturne na 70% životů. A Hirit tady hrozně dlouho přežil, on až teď. Chudák, tam Kincident zdal stopočky. Aby se nemohl healnout a tohle to už byla jenom taková malá přehlídka dovedností, takový to, jak když po hokejovém zápase jedou samostatný nájezdy. No a teďka
Docela to bolí. Docela to bolelo. Ajajá. Ajajá. No, mechanický outplay. Pozor, on nemá damage. To je starší ultimát. Lol, ale zkusil. Steelback ještě zkusil, tak musí zabít toho Silase. No, já se nic dělá. Ten umírá po desátý teda. Ten umírá po desátý. No. To je blbý, když máš 1-10 minulý teda. Zkažený celý odpoledne. Ale ne, že by nedostával hejt. Jako... dostává hejt, mate. Dostává no. Hrůzný. Ale... třeba si ho zaslouží, co víš? No tak piknul Silase, samozřejmě, že si ho zaslouží. Ne, ne, ne. To je v pohodě, ještě by mohl taky hrát třeba Zoe, že jo? Nebo Yumi. Silase v pědu. Staneš pěst? Srovnávat Yumi ze Zoe. Ale jdeš jako jo. Já si myslím, že... Já jsem chtěl přemýšlel, jakoby... Jestli si to jako... vážně myslíš, že to je... Něco jiného. No, je to něco jiného, ale je to stejně frustrující. Je to stejně frustrující proti tomu hrát. Chápu, chápu. Já jsem si hlavně vzpomněl, že jsem to sám několikrát v minulosti přirovnal, tak mi to připadalo teďka blbý to popřít. A já to odmítám. Ty jsi popřel sám sebe. Přesně tak. Tím bys popřel celou svoji existenci, celý svůj život. To prostě, když... Takový to, když hraješ třeba Nautila a máš 1-5, ale pořád máš prostě, jak kdyby dvakrát tak dobrý score jako tvůj Binlander. Máš morální high ground pořád. Jo, no, pořád jsi na tom vlastně hrozně dobře. To je super. A já jsem přemýšlel si, jak koupí Medjaya a už je má, teda až teď s 10 stakama. Ale já si myslím, že to se brzo zase změní, jestli tam někomu dá stun za 90% životů. Tady se bohužel nenachází. To, já už jsem se lek, že ten Knár sám začal kásit teleport. Silas. To bude překvapen. Ach jo, Hirici ještě vyčísuje skeště, tomu asi vyjde taky. A co tam, a ti zaportil na to, aby tam vytvul. Bože, já doufal, že aspoň ten Gnar dává teleport na místě jako na troll, ale ani to ne. Joko mi s tím nahání Plaxe. On se s tím hraje, to já poznám. Jo, no, fakt. Ono chce jenom ukvéčkovat, sleduj. Ono chce jenom ukvéčkovat. No, on má ty mobility boty, takže nevím, proč to zkouší, s tému nikdo neutoč. Aha. Překvapený. Ani ne, asi. Asi Plesk. Už to chápu. Ace. Pěkný, no. Takže dobrý aceů. Hele, 23 minut, rozdíl skoro 20k. Já chci na waffle. Deathplay banán. Ten byl včera. Takže tak. Já nemám k tomu asi co dodat. Nemám pocit, že by to byl nejvyrovnanější zápas, který jsem kdy v životě viděl. Jako bylo to close. Bylo to skoro jako SKT ROX, ale něco tomu málo chybilo. Podle mě tomu chybilo to srdíčko. To srdíčko. My samozřejmě počkáme na modrý srdíčko do 22. hodiny, pokud byste se chtěli ptát, kdy bude hrát Esuba. Tak to je přesně ten čas, který se my tady chystáme. Samozřejmě Devil's One rozhodně není žádný podcenění hodný soupeř. Hele, po včerejším výkonu, který jsme mohli sledovat, tak je to přesně obráceně. Spíš máme strach, aby Esuba nedopadla takhle, protože Devil's One vypadají neskutečně silně. A Poláci rozjetí jako vlak míří čelem proti našemu českému týmu. Esuba bude mít co dělat, ale nepředbíhejme ještě. Esuba, připomínáme, ještě jednou bude hrát ve 22.00, neboli v 10 večer. To ještě nemusíš jít spát, takže tam s náma vydržíš. A teďka se nám blíží zápas o 8. A ani nevím, co je třetí zápas, takže asi... Teďka je pauza. Teďka je pauza a pak je třetí zápas. Takže nikam neodcházejte, hned budeme zpátky.